Velké americké mediální finanční domy jako CNBC, Wall Street Journal a další začínají znovu mluvit o recesi, krizi, krachu, no prostě o konci světa tak, jak ho známe. Forbes píše o tom, jak je slabý nemovitostní trh v Americe, no a Seznam zase o tom, že Česku hrozí pád do krize. A všechno to završila CNBC, která napsala, že světová ekonomika už vyčerpaná a to povede ke krizi v roce 2024. Já bych se v tomhle videu chtěl podívat na všechny tyhle věci z vašeho pohledu. Z pohledu dlouhodobého investora. Z pohledu, který by vás měl zajímat. Tedy podíváme se na moje portfolio, na některé akcie, které mám v tomhle portfoliu a dnešní situaci si na tom vysvětlíme. A taky se podíváme na index S&P 500, který obsahuje 500 největších amerických společností, protože ten nám v posledních týdnech docela pěkně vyklesal a někteří právě už mluví o tom, že je nadhodnocený a že půjde do krize. No a u tohle indexu taky zůstaneme, protože bych tady chtěl na tomhle kanále udělat první historickou reakci nebo nějaké vyjádření k tomu, co řekl zakladatel Partners, jeden z nejbohatších Čechů a miliardář Petr Borkovec. Sázet svoje investice na S&P 500 je prostě totální nesmysl. Obecně se jedná o velmi mocného a významného člověka ve světě financí v České republice. No a jelikož nejsem jeden z jeho armády finančních obchodníků, kteří prodávají investiční produkty, tak se na tenhle jeho rozhovor a řekněme vyjádření podívám z hlediska vašeho nebo z hlediska mého nezávislého investora, který chce investovat svoje peníze. Řekneme si, co řekl pan Borkovec. Správně? Co byla vyloženě lež? No a co byla, někdo by řekl, tak trochu manipulace. Dneska to bude sranda, to mi vězte, takže se nezapomeňte dívat až do konce. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. Zdá se, že v poslední době začínají být zprávy o nadcházejícím krachu, krizi v roce 2024 častější a agresivnější. A to nemluvím pouze o Americe, ale mluvím i o České republice, kdy na Seznamu byl jenom nedávno článek, který v podstatě říká, že Česko čeká dlouhý pád do krize. Podle něj většina světových ekonomik se letos těší alespoň z malého růstu. Nicméně Česká republika je v tomhle výjimka a spíše stagnuje. Česká ekonomika za celý rok vyrostla pouze o 0,1%. A to hlavně proto, protože české domácnosti spíše šetří, tedy kupní síla, řekněme, průměrného Čecha se snižuje. Češi méně utrácejí a ve skutečnosti stejně to mají i Američané, o tom ještě budeme mluvit dále ve videu. Podobné články najdete jak v českých médiích, tak amerických médiích a samozřejmě zase se objevují ekonomové, globální strategové, investoři, kteří právě chodí do médií se vyjadřovat, že mají poměrně pádné důvody, proč by měla krize buď na konci roku tohoto, anebo na začátku roku příštího, tedy roku 2024. You've got a pretty stark concern about what's happening with the economy right now. You think we could be in full-fledged recession by the end of this year? That is what I expect, Becky. I think you have a recession which has been delayed by an enormous amount of stimulus coming from the fiscal side and monetary side. But that can delay a recession, but you cannot deny it eventually. And that is what is coming to you. The signal is coming very clearly from the bond market, especially the Treasury's yield. The 2-to-10-year yield curve being inverted starting July of last year. So we have been inverted for quite a while. I face the question from clients from time to time, if that has happened and it is 14-15 months ago, why haven't we seen a recession yet? The change that we have this time is we have not had enormous amount of stimulus at the same time as in the past cases of inversion. Jak jste mohli slyšet, recesi můžete oddalovat, ale nemůžete ji popřít. Ono, ten největší argument, proč by měla opravdu přijít velká krize v roce 2004, je už dlouho takzvaně invertovaná dluhopisová křivka. Tedy převrácený výnos amerických státních vládních dluhopisů. Pojďme si to vysvětlit, o co jde. Když investujete do nějakého dluhopisu, tak pokud ten dluhopis je na 10 let, tak by vám ten dluhopis měl vynášet více, než když je ten daný dluhopis na 2 roky. Protože jednoduše ty vaše peníze, které investujete do toho dluhopisu, půjčujete tomu vydavateli dluhopisu na delší dobu. Tím pádem chcete samozřejmě víc procent, chcete vyšší výnos, než když mu to půjčujete na 2 roky. Nicméně v Americe je nyní, řekněme, poměrně velká anomálie v tomhle ohledu. A ona to není jenom nějaká anomálie, protože je to anomálie, která v minulosti, myslím si, že v 7 případech, tedy ve 100% případů, předpověděla jistě recesi
a krizi. Nyní však už je právě ta křivka převrácená po dlouhou dobu, tedy ten dvouletý státní dluhopis už vynáší vyšší výnos po delší dobu než ten desetiletý, což je právě ta předpověď velké krize. Nicméně nyní už to dlouho trvá a nic se neděje. The latest number was down, which was also not expected. And so what it suggests to you, Becky, is that the consumer on which we depend for 70% of GDP is finally going to find the end of the rope in terms of spending. Jak už jsem říkal, to, co se děje nyní v České republice, že lidé více šetří, mají více našetřeno na spořících účtech nebo někde pod madrací, tak to samé se děje v Americe. Dle výzkumu 92% dospělých lidí v posledních 6 měsících začalo více šetřit a plánují více šetřit i v následujícím roce. Takže tady pán globální strateg, který mluvil, má opravdu v tomhle pravdu. A jak vidíte, tak máme spoustu expertů a spoustu mainstreamových médií, kteří opravdu tvrdí, krize přijde a mají k tomu i poměrně silné důkazy, silné ukazatele, které tohle, řekněme, potvrzují, i když to samozřejmě nemůžete nikdy říct se 100% přesností. Otázka, co by nás samozřejmě měla jako obyčejného člověka, obyčejného investora, který investuje něco z výplaty nebo má něco našetřeno, co to vlastně pro mě znamená, že tihle experti tvrdí, že přijde krize, recese, co si z toho já mám vzít, jak mám investovat? Pojďme si to vysvětlit. Pojďme se podívat na moje portfolio, pojďme se podívat na Google, což je jedna z mých největších pozic úplně. Když se podíváme tady k brokerovi XTB a podívám se na tržby u Google při poslední recesi a krizi v roce 2008, tak vidíme, že žádný propad v tržbách nenastal. Byť byla poměrně velká recese a to samé se stalo v roce 2020 za covidu. Možná je Google jenom nějaká výjimečná společnost, možná je Google jenom výjimka. Nicméně, co se týče Google a tedy i firmy, u které mám investováno spoustu peněz, tak se nějaké recese v roce 2024 u něj úplně nebojím. I kdyby ta krize opravdu přišla. Pojďme se podívat na jinou firmu, kterou může recese a krize opravdu zasáhnout, a to je třeba Starbucks, kterou mám taky v portfoliu, i když mnohem menší pozici. Když se podíváme zde, tak recese na Starbucks působí negativně. Opravdu ji sníží a poškodí tržby na 1-2 roky. A pak se vždycky oklepe a jede dále. To platilo v roce 2008 a stejně v roce 2020. Opravdu vidíme nějaké poškození u tržeb, snížené tržby na 1-2 roky a poté se tržby zase zvyšujou a navrátí. A to je taky něco, co udělá recese a krize u většiny kvalitních firm právě z indexu S&P 500. Je to jenom krátkodobý zásek v jejich růstu a pro investora, který investuje na 3, 5, 10 let, jsou tyhle krátkodobé propady vlastně bezvýznamné. A vlastně by měl jenom zpozornit, pokud cena té dané akcie nějakým způsobem klesne, že bude pro něj zajímavá k nákupu. To samé nám potvrzuje index S&P 500 jako celek. Vidíte opravdu, že zisky firem, což je oranžová čára, se přes recesi snižují. Vidíte recesi 2008, zisky firem klesají, oranžová čára klesá, recese 2020, zase nám zisky a tržby klesají, ale opět vidíte, že to jsou jenom výkyvy na jeden, maximálně 2 roky. Firmy se oklepají, zisky rostou dále a tak roste cena i akcí a samozřejmě investoři na tom vydělávají, index S&P 500 roste a podobně. Byť slovo recese a krize může být pro obyčejného neinformovaného člověka nějakým způsobem děsivá, pro člověka, který nic neví, to je rozhodně nějaká událost, která ho může vystrašit, tak pro vás by to už teďka nějaký strašák neměl být. Vidíte, že ano, krátkodobě opravdu dochází k poklesu nějakých tržeb a zisků firem, ale dlouhodobě se nejedná o velký problém pro nás, investory. Ukázali jsme si, jak jsou velké technologické firmy jako Apple, Microsoft, Google opravdu odolné i vůči velkým recesím, jako byla ta v roce 2008-2009. Ale bylo by hloupé jenom do nich investovat na základě toho, jestli jsou odolné vůči recesím. Potřebujeme toho mnohem více, jako jaký mají business model, na čem vydělávají, jak si navzájem konkurují, jaká je jejich aktuální cena. Je teď cena vysoko nebo je cena nízko? Jsem rád, že se na tohle začal v investiční aplikaci XTB soustředit i jejich analytik Tomáš Vranka, který sepsal na tohle téma celý e-book zdarma. Co se mi hodně líbilo, tak bylo to, že Tomáš nenapsal jen ty pozitiva, prostě nehypoval, jo, nakupte Google, ale napsal zde i rizika, která jsou v investicích minimálně stejně důležitá. Já osobně jsem e-book četl, protože v těchto firmách Microsoftu, Googleu, Appleu a Metě mám spoustu peněz a pokud vy uvažujete do těchto firm investovat, anebo do nich už investujete, tak vám do
doporučuji si ten e-book zdarma přečíst. Link na jeho stáhnutí pak najdete v popisku videa. Teď spolu pojďme na trochu peprnější téma, protože jeden z nejmocnějších Čechů, českých miliardářů a zakladatel finančně poradenské skupiny Partners se nedávno v podcastu vyjadřoval k indexu S&P 500. Pojďme si to rozebrat. Sázet svoje investice na S&P 500 je prostě totální nesmysl. Začněme tady tím, že pan Borkovec říká, že investovat do indexu S&P 500 je totální nesmysl. No, tak samozřejmě není. Máte tam 500 největších amerických firm, 80% americké ekonomiky, je to extrémně diverzifikovaný index s velkou kapitalizací. Máte tam firmy od Apple až po Teslu a je to ve většině případů mnohem více smysluplná investice než většina aktivně nabízených fondů samozřejmě. To je sázka na 500 společností v Americe a ještě na to, jestli ty společnosti nebo jestli to nebude v bublině ovlivněno 4 společnostma, které ovlivní vlastně ten index nějakým směrem. Dále pan Borkovec říká, že to táhnou v bublině hlavně 4 ty největší společnosti, Apple a podobně, což je samozřejmě pravda, ale pan Borkovec neříká i to Bčko, protože už by to samozřejmě tak pěkně nevyznělo. A to je to, že to tak vždycky bylo. V té stoleté historii tohohle indexu to tak vždycky bylo. Je to vlastnost, je to feature, není to žádné riziko. Tenhle index je tržně vážený, to znamená, čím větší firma, čím úspěšnější firma, tím větší procentuální zastoupení v indexu má. Protože vítězové mají tendenci vítězit. Je to naprosto běžné, historicky normální, že tenhle index táhnou vždycky ty vítězné firmy, protože je tržně vážený a to je dobře. Ano, pokud budu chtít spekulovat na jeden segment a na jeden trh, na jednu zemi, tak můžu. S&P 500 je spekulace na jednu zemi a na nějaký segment společností. Dále se mluví o nějaké dominanci segmentu. Tady bych upozornil, že žádné segmenty v indexu S&P 500 vůbec nejsou, jsou sektory, takže to budeme brát jako nějaké přeřeknutí. Pan Borkovec asi myslel nějaký segment technologií. A zase, ano, v poslední dekádě technologie vyhrávají, prostě rostou, ale zase, je to tržně vážený index, to znamená, že tenhle sektor roste, to znamená, že se to zaslouží. Je to zase měnící se věc, to znamená, pokud v příští dekádě budou růst třeba zdravotnické firmy, no tak technologie budou upadat a zdravotnické firmy budou růst a budou táhnout index. Takže za 5 let bude pan Borkovec říkat, no vy sázíte na bublinu zdravotnických akcí nebo healthcare akcí, dost pravděpodobně ne. Takže zase je to dynamická, měnící se věc. Není to sázka na určitý segment nebo sektor. Těch sektorů tam je 11. A nějaké procentuální zastoupení a v uvozovkách dominance těchto sektorů v rámci indexu S&P 500 se v rámci roku mění. Takže je to naprostá lež, že prostě spekulujete na jeden sektor. To není pravda, je jich tam 11. S&P 500 je spekulace na jednu zemi. Velmi zavádějící je i to, že pan Borkovec říká, že je to spekulace na jednu zemi. Absolutně není pravda. Ano, ty firmy jsou americké, ale ty firmy jsou obrovské, globální, mezinárodní. Když se podíváte, tak 10 až 40% tržeb těchto firm je z zemí mimo Ameriku. Tyhle firmy nevydělávají jenom americký dolar, oni vydělávají jeny, oni vydělávají eura. Nebo si myslíte snad, že Starbucks je jenom v Americe? Nebo si myslíte, že Google a Microsoft prodává jenom v Americe? Teď to je absolutní lež a nesmysl. Rozhodně to tedy není sázka pouze na jednu zemi, tyhle firmy působí po celém světě. A pokud je zasáhne krize v Evropě, tak se to samozřejmě projeví i v Americe. A naopak jsou globální, není to sázka pouze na Ameriku, ten svět je provázaný v dnešní době. Každopádně pan Borkovec vede a založí firmu Partners, která samozřejmě prodává finanční produkty. Prodávají fondy, z kterých mají samozřejmě poměrně slušné provize. Když se podíváme na výkonnost takové, řekněme, vlajkové lodě Partners, a to je fond Seven Stars, který pravděpodobně spousta z vás má v portfoliu, pokud máte portfolio složené od obchodníků z Partners, tak přímo na oficiálních stránkách se píše, že za posledních 5 let je výkonnost fondu 32,2%. Když to porovnáme s indexem S&P 500, ke kterému se pan Borkovec vyjadřoval, tak ten za posledních 5 let má ziskovost návratnost okolo 48%, tedy minimálně historicky byl index S&P 500, proti kterému pan Borkovec tady mluvil, mnohem ziskovější
varianta pro obyčejného investora než tenhle fond od Partners. Já jsem tímhle komentem samozřejmě nechtěl pana Borkovce nějakým způsobem schodit, vůbec ne. Já jsem vlastně tímhle komentářem chtěl doplnit jenom, řekněme, nějaké to B, protože pan Borkovec říkal A, ale myslím si, že je nutné, abyste i vy, investoři, věděli to B, které v podcastu nezaznělo, a o tom jsem se snad postaral trošičku i já. Od toho tu pro vás samozřejmě jsem. No a pokud byste se chtěli naučit zhodnocovat vaše peníze bez zbytečných poplatků, provizí a podobně, chtěli vaše peníze nechat pracovat pro vás, budu se na vás těšit na mém Patreonu, kde se naučíte všechno potřebné, ať už jste úplný začátečník, jak sestavit portfolio nebo pokročilý investor, pokud chcete analyzovat firmy. Budu se tam na vás v naší více než 5000 investorské komunitě těšit. Link máte v popisku videa. Jo, a kdybyste chtěli vědět, jaké knihy mi po jejich přečtení vydělaly nejvíce peněz, tak mrkněte na tohle video. Mějte se.